Dneska budeme hrát Minecraft Survival a jdem na to. Jo, a nezapomeňte dát like a odběr. Zbavili jsme se u vesnice, tak to jdeme vyhrabovat. No ale trošičku se bojím, protože tu nic nebejvá a 2 železa, chleba a jabko. Tak to se bude hodit. Postel si vezmu. A napište něco do komentářů, něco hezkýho. Tak jdeme se podívat sem. Dneska Minecraft hraju na mobilu, protože dneska jsem nemohl na počítači, takže hraju na mobilu. Uhni. Já se nemůžu dostat ven. Může uhnout. Děkuju. Tak. Sakra, kde jsou dveře? Já je vždycky hledám. Tak tady. Tak, už máme 6 železa, 5 chleba a 6 jablek. Tak jo, to se hodí. Se jdu ještě v rychlosti podívat do toho domu a budeme muset dělat nějaký nástroje. Meč, jabka. Frankensteel. Dobře, tak já si vezmu tady jenom z tohohle domu turčky, protože asi dlouho nebudeme v kejvce. Já se bojím tmy, takže do kejvky nepůjdu. Tak a jdem si udělat nějaký normální věci. Tak první si udělám asi kamenný klumpáč. No, železný, máme železo. Takže si udělám železný klumpáč. Ještě jedno dřevo. Tak. Jo, já už jsem úplně zapomněl, jak se dělá crafting table, ale dobrý. Hop, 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 hop. Hop. Tak, crafting table. Dostali jsme achievement. Tak. Tyčky. Klumpáč. Tak. A sekirku si udělám. Hop. Hop. Tak, máme všechno železem. A jdeme si natěžit teda nějaký to dřevo. Protože dřevo se vždycky hodí. Tak. Hop, dostali jsme další achievement. Jen my nejsme v lese. Tak. Tak jo, pokusím se nazbírat co nejvíc věcí. Hop. Bang. Tak. Co tady mají? Železo. Jo, jsem neměl železo, tak proto. Tak. Myslím si, že máme všechno dobrý. Zatím. Ježíš, tady je lidí. Uhněte. Kyblík. Železa. Chleba. Frankensteel nepotřebujeme. Takže jo. Dveře jsou zase úplně obráceně. To už máme, to nepotřebuju. Co to je? To je dům pod vodou. To jsem neviděl ještě. Počkej, to není asi. Jo, je to dům. Myslím, že je to nějaká loď a on je to dům. Co je v něm?
A jak se tam dostanu? Tak to tady vykopu. No tak. Otevři, zavři. Tak. Je tu něco? Let's go. To jsem se nemusel ani chodit. Uněte! Ven! Tak, čau. Dobrý, tak. Jdeme třeba sem. Co to je? To jsou jenom dveře, jo. Jo. Tak tímhle můžu ukončit video. Takže čau.